Ulice je vynikající a určitě pomáhá i koulařům, kteří jsou nejvíc vzdáleni od té hlavní tribuny. Ryan Crouser 21-28 a určitě má připravenou nějakou další výživnou podívanou pro fanoušky. Tak to je paráda! Ryan Crouser bourá 22. Američan, který má doma schovanou zlatou medaili z olympijských her, se vypnul k vynikajícímu pokusu a hravě se dostává přes 22 metrů. Konkrétně je to 22 metrů a 31 centimetrů. Úžasný zážitek v koulařském kruhu pro všechny. A další zlepšení rekordu meetingu. Ryan Crouser 22-31, což by vlastně bylo na čtvrté místo letos. I proto není zdaleka tak rychlý v kruhu. Sám hovoří o své technice. Přece jenom somatotyp je Crouser celá odlišný od třeba například Joe Kovexe a dalších amerických koulařů, kteří jsou spíš menší, ale dynamičtí. Všem Crouser to vynahrazuje zase jinde. Suverénní lídr dnešního závodu a muž přes 22 metrů. A to je další dlouhý pokus. Tak Crouser se nespokojil s jediným perfektním vrhem, ale přidává další. A je otázkou, jak dlouhý byl tento výkon. Bylo to tak zhruba na podobné úrovni a je to lehce méně. 22 metrů a 28 cm. Crouser sází jeden pokus jako druhý za sebou a jasně vládne tomu všemu. Ještě Diana Mezulianíková se k tomu přiblíží. Ryan Crouser zatím tady bavil diváky, bavil všechny na stadionu i u televizních obrazovek a my se těšíme na jeho poslední pokus v sérii, kterou tady předvedl na Julisce. Je to znovu za 22 metrů. 3 pokusy v posledních 3 fázích závodu. 22-31, 22-28 a na závěr jako rozloučení. Takové zamávání 22 metrů a 9 cm Ryana Crousera. Je to zážitek sledovat muže tohoto kalibru na stadionu na Julisce. A určitě i takové pozdravení pro českého koulařského nestora Jaroslava Vrabce. Takže 22 metrů a 31 cm, skvělá podívaná díky Ryanu Crouserovi, muži, který se připravuje na své závody v tréninkovém centru v Chula Vista v Kalifornii, a Tomáš Staněk 3. místo. Ale patrzmy na Crousera, on v každej chwili może przekroczyć 22 metry. Spokojnie i czy trafił? Trafił, trafił, 22 metry, a więc będzie nowy rekord na pewno tego meetingu. 22 ile teraz? Czy to jest 10, czy 20, czy 30 centymetrów powyżej tej granicy? Ale zwróć uwagę, jak spokojnie to robi, a potem jak z takiej procy ta kula wylatuje, opuszczając jego dłoń. To będzie z 22-20 pewnie. 22-27. A więc dalej niż wczoraj w Oslo. On miał wczoraj w Oslo 22-21. Nie najdalej w tym roku w wykonaniu mistrzów wynik w historii polskiej lekkiej atletyki. Szybciej biegali tylko Tomek Czubak, rekordzista Polski 44-62. Robert Maćkowiak, który tutaj dzisiaj jest na stadionie 44-84. Jakub Krzewina, który był czwarty w tym biegu 45-11. I Rafał Omelko, czyli 5. wynik w historii polskiej lekkiej atletyki. A teraz powyżej 22 metrów mistrz olimpijski Crouser po raz drugi w tym konkursie. Wcześniej było 22-27, to jest pożegnalne chyba próba. Zwycięża zatem w tym konkursie już prawie na pewno, chyba że jeszcze... Zaraz, jak to było po 3 kolejkach, wtedy prowadził Walsh, więc być może to Walsh będzie wykonywał ostatnią próbę, tego nie wiemy. 22-16, a więc to była drugi wynik.